Strana 63, cvičení 5. Přečteme si zadání. Ze zadaných římských číslic sestavte co největší a co nejmenší číslo. Každou číslici použijte jednou. Dívám se do úlohy A. Mám tady nabídku 1000, 1000, 100, 10, 1. Sestavuji největší číslo. Tak asi využijí nejdříve těch tisíců, takže... 2000, přidám stovku, víc toho tady není. 100, přidám desítku a přidám jednotku. Co, má, co jsem to složil? 2111, nejmenší číslo. S tím jedním tisícem neudělám vůbec nic, to nezmenším. Ale ten druhý tisíc, to můžu přehodit a udělat. Stovku před tisícem a už mám e, 1900. No a tohle mohu také otočit na devítku. Takže 1909. Tak, podívám se do druhého řádku. Nabídka 1110 55. Tak, sestavuji to největší. Hm tisíc sto padesát Mám tam všechno tisíc sto A teďka to nejmenší, které z toho jde složit. Tak tohle jako v tom předcházející mohu otočit, takže z toho udělám 900 V této podobě je to 40 jako 10 před 50 a 5. Takže 945. Tak tohle byla moje ukázka, uvidíme, jestli to vám dobře, až to zkontrolujeme, ale B, zkuste sami. Takže přerušte si video, zkuste se stavit největší a nejmenší číslo a za chvíli se na to podíváme znovu společně. B, jakou jste měli nabídku? 1100, jedna desítka, druhá desítka, 50 jednička. Takže největší číslo. 1100, 50, 60, 71. Mám tam všechno a teďka nejmenší číslo. Takže tohle jste mohli otočit a dostali jste 900. A teďka, když bude desítka před padesátkou, tak z toho máme 40. A tyhle, ty, když otočíme, tak máme 9. 949. Tak, co tady? Jaká nabídka? 5, 1, deset, 10, 100. Takže začneme 100, 10, a 5 a 1, 6. Takže co to máme? 116, nejmenší. Tohle otočíme. 10 před stovkou 90. A tady to můžeme také ze 6 udělat 4. Tak, 94. Jdeme kontrolovat. Máme to tady ke kontrole. Tak, už se nám objevila. To máme dobře, to máme MCMX, ano. <laughs> ano, to máme dobře. Takhle taky. To máme správně. Mhm. Taky, taky. Bezva. Tak tahle stránka je za námi. Takže tahle ta stránka už čeká na vás. Takže zase si přerušte video no a zkuste sestavit z nabízených římských číslic největší a nejmenší číslo. Za chvíli se na to podíváme. Tak, máte. Jdeme kontrolovat, ale tentokrát hnedka dáme řešení a podíváme, jaké číslice jsme sestavili. Takže tady to máme 50, 60, 3. a nejmenší, tady se to otočilo, takže 43, největší 1150. 51. Tady se to otočilo, takže je z toho 900. Ale tohle otočit nesmíme. 51. Tak, největší. Hm. To je 500 a stovka 653. Tady se to otočilo a je z toho 400 ale tohle otočit nemůžeme. 53. No a poslední. 1500, 600, 50, 65. Takže 1665 a nejmenší. 1000, tohle otočeno. 400, tohle taky otočeno. 40 a pětka. 1440 pět, výborně. Tak, zkontrolovali jste, napsali jste to taky tak, takže já si myslím, že teď už umíte římské číslice opravdu dokonale.